Tak schválně. Máme tady články, tři články, které jsou prakticky jeden na ten samý článek, protože to všechno jde z ČTK. A je to o tom, že byl udělaný průzkum společností Focus o tom, jak lidi zažívají sexuální obtěžování v hromadné městské dopravě. A podle tohoto průzkumu to zažila každá třetí Češka. Teda, když jde o nějaký, nazvěme to, lehký sexuální obtěžování, což můžeme definovat prostě tím, že, tím, že se tedy třeba tisknou do, do, nějaké intimní zóny, anebo že prostě jako zbytečně, zbytečně moc třeba zírají anebo i komentují na vzlet, tak tady, tady jde asi o nějakých 50%. Ale co týče něčeho jako přímějšího, což může být už jako samotný, samotný třeba nějaký dotyk, a tak, ten, tak by to mělo jít o tu jednu třetinu. Přičemž ači, asi čtvrtina žen zažila minimálně to, že někdo masturboval v, v MHDčku. Což, hle, já teda v tomhle případě docela tomhle tomu věřím, už jenom kvůli tomu, že fakt jako, to je jedna z věcí, co už jsem slyšel od několika, od několika slečen a zároveň jako v jednom, v jednom, případě jsem dostal video, vyloženě ty, situace, že někdo masturboval a, a už, už, jsem byl, už jsem byl telefonát jako v, v, rámci jiného obtěžování tím stylem, že prostě že nějaký člověk prostě buď ne říkám přímo jako pronásledoval ale prostě teďka si přesně jako nesplnu, prostě obtěžoval tak, že bylo jako lepší mi zavolat, jenom aby jako někdo byl na lince, když se něco takového jako případně děje. Takže jako to, tohle je jako určitě, určitě se tyhle ty věci dějou, jako co, co vím, protože samozřejmě znám to jenom od pár lidí, ale nemysl, nemyslím si, že v tomhle případě je jako docela jednoduchý, jednoduchý si představit, že se to děje dalším. A to, to tím stylem, jako že prostě anekdotický důkaz, není možná důkaz, tady máme průzkumy, ale prostě skutečně tohleto, tyhle ty jako přehnaný sexuální chování se, se teda stávají. Co asi bych tady měl probrat, co se teda bere všechno jako to sexuální obtěžování nebo co minimálně pro ten výzkum bylo definované jako sexuální obtěžování, a vzít to samozřejmě v tom, že ne všechny věci my bychom třeba mohli vidět tímhle tím způsobem jako sexuální obtěžování. A pak je tam další věc, a to je další jako důležitá věc, a to je, že některé věci můžou být špatně interpretovány tou osobou, která měla být sexuálně obtěžována. Jo, to se může stát. Jako to v žádném případě neschazuje, neschazuje to, že se ty věci dějou, jenom je důležité si uvědomit, že, hele, já jsem si taky myslel, že na mě někdo zírá nebo že na mě někdo volá, a zjistil jsem, že ne, že to prostě, že, že šlo úplně o něco jiného a dozvěděl jsem se to, to nějakým způsobem prostě později. Co jo, prostě stává se, že člověk někdy blbě interpretuje situaci, ve který je. Takže jo, tohle se může dít, ovšem uh, to, jsou, to jsou takový ty, to jsou takový ty velice, velice lehký případy. Myslím si, že tam máme jako příklady trochu těžší. Takže, o co teda šlo? Takže zírání a lastivní pohledy. Tohle to je přesně jeden z těch problémů, jakože skutečně nevíte, kdo, kdy někdo zírá a na co zírá. Ano, jako lidi máme docela dobrou schopnost vidět, kam člověk kouká. Pravda ale je, že ne, ne vždycky se to úplně trefí. Jo, kdokoliv kdy, kdy reagoval na nějakého člověka, když někdo promluvil jako vaším směrem, a pak jste zjistil, že mluví za ně, na někoho, kdo je sotva za váma, tak prostě víte, že. Víte, že tyhle věci takhle, takhle jako můžou fungovat jednoduše, že nesprávně interpretujete, nesprávně interpretujete kam někdo kouká a lascivní pohled je taky jako docela zrádný. Že? jako Už jenom kvůli tomu a zase tohleto, tohleto jsem minimálně slyšel u lidí, kteří mají některé uh, nervové problémy v obličeji. Někteří lidi si myslí, že se buď šklebí, anebo že to, že prostě koukají způsobem, který by neměli a to je prostě jenom způsob jakým oni se dokážou koukat. Jo, takže zase bereme, bereme, v potaz, že tyhle ty data můžou být krapec znečištěný tímhle Jo, to, je, to je samozřejmě pravda. V žádném případě to neříká, že se ty věci nedějou, ale bezdůvodné vstupování do intimní zóny. Tohle je taky trochu samozřejmě jako problematický, protože je tady to klíčové slovo bezdůvodné vstupování do intimní zóny. A v MHD je docela těžký jako definovat to bezdůvodné vstoupání tím stylem, že samozřejmě všichni můžeme vidět to důvodné vstupování do intimní zóny, což je prostě jednoduše řečeno, jednoduše, jednoduše řečeno to, když v té tramvaji není místo. Jo, když v té tramvaji není místo, v tom metru není místo, tak je takový ten důvod, že vám někdo bude vstupovat do intimní zóny, je tak nějak garantovaný tím, že tam prostě není místo. Ovšem, jsou samozřejmě situace, kdy nad váma třeba někdo může stát a je prakticky trázná tramvaj. Což zažil jsem tyhle ty situace a tím myslím, jako, že, že, zažil jsem to takže to člověk jako nekomentuje, nemyslím si, že tam byl nějaký sexuální úmysl nebo cokoliv, ale prostě je to divný, když když máte skoro prázdnou tramvaj a někdo stojí hnedka vedle vaší sedačky. Jako ten, prostě to samo o sobě je divný. Myslím si, že to je ještě divnější, když je právě, když uh, v tomto případě jde o nějakou slečnu, která je v podstatě menší, než ta, obě, než, než ta osoba, která tam stojí. Ja, takže dokážu si zase představit, jakože určitě by to byl největší fanoušek. To je samozřejmě možný. Což mimochodem, Někteří, někteří fanoušci taky by bylo dobré, kdyby se naučili jako o osobním prostoru, jo? jako v MHD. To znamená, že ano, stane se, že někdo prostě přistoupí k té vaší sedačce a opře se takhle jakože rukama, to, že vlastně v tu chvíli blokuje jakýkoliv váš východ. To není způsob, jak se chovat, samozřejmě. Jo? Jako stát v blízkosti je v pořádku. To, že prakticky vám zablokují jakýkoliv způsob, jak odejít, to je méně v pořádku. Uh, nevhodné poznámky, uh, určitě jako nevhodné poznámky, přesně jako je to něco, co by se dít nemělo, a uh, může se rozhodně jednat o to sexuální obtěžování, je to prostě, jako jste, jste, uzavřený s těma lidma v tom prostoru, a což je ta definice tady tohleto, jako ohledně těch, těch věcí, že to je obtěžování, že vy vlastně nemáte jednak jednoduchý, jednoduchý únik a zároveň už jenom to, že jako ten, ten člověk by vás neměl donutit opustit prostor, že jo, protože jako vy v té vy v tý, uh, vy v tom uh, v dopravním prostředku jste, abyste se někam dostali, že? No. Uh, návrhy, sexuální gesta, pohyby, jo, tady zase nabízí to určitou jako reprezentaci, ale zase věřím, že tyhle věci dějou. Bránění v pohybu a zastoupení cesty. Uh, Tohle to je věc přesně, který, který člověk může uh, může zase, jako Viděl jsem to minimálně, že se to stalo a já se za chvilku dostanu dál k tomu, že prostě ano, člověk vidí tyhle ty věci a teďka je otázka, jak reagovat, že jo. Vynucování si schůzky. Opět. Jako prostě ten te člověk zase stalo se mi, prostě tě že člověk sedí, poslouchá si tu svoji hudbu a pak už ta konverzace začne být až moc hlasitá, že uděláte prostě tohle a začnete slyšet prostě tu konverzaci, že evidentně ta osoba oslovená nechce být, nechce být dále dále jako naháně na nějakou schůzku nebo tak. A tam je přesně ta otázka, jako co v tu chvíli jako úplně uděláte, jakým způsobem zasáhnete, protože nevíte, do jaký míry můžete zasahovat, že? protože to je takový jako trochu společensky, společensky zvláštní věc. Uh, přičemž jako ve vě většině případech já si v hlavě prostě udělám nějaký limit, kdybych byl ochotný zasáhnout a pokud to člověk nepřekročí ten limit, ale už jako jedná se o obtěžování a možná by bylo, možná by bylo hodné zasáhnout dříve. Uh, exhibicionismus, jo, uh, nechtěné dotyky a líbání. Vem ho berlí, to je ten problém. To je mimochodem, tohle je ten ohromný problém a dostanu se k tomuhle tomu rozhodně. A jinak to exhibicionismus a odhalování, nechtěný dotyky, líbání, vynucování sexu, pokusy o něj. Jo, Tohle to se samozřejmě děje podstatně méně často než ty ostatní věci, ale stále se to děje, zvlášť když prostě lidi se vrací nočními tramvajemi oplí, tak prostě většina těch případů je skutečně u tohle. A slyšel jsem to i v případech prostě ve vlaku. Jo. Točka. tlačítka při privolání pomoci, tohle není to důležitý pro nás. To důležitý pro nás je a přesně, jakým způsobem, jakým způsobem na tohleto vlastně reagovat. Tuším, že tady je, svědci nevědí, jak mají reagovat, což je prostě problém je to problém, protože, kdy je skutečně, když jste svědek něčeho takového, tak v ideálním případě byste doufali v nějaký zavolání o pomoc. Jakmile by došlo k jakýmukoli prostě oslovení na tu pomoc, tak jako totálně věřím, že ta reakce bude taková. Jo? Ovšem problém je, že přesně ty lidi, jsou, když jsou takhle obtěžovaný, jako třeba to vynucování schůzky, a tak dále, tak je to stále takový to vynucování, který je zásadně nepříjemný, jako věřil bych, že prostě kdyby, kdyby mě někdo takhle jako, a teďka nechci říct přímo zahradil prostor, anebo využil prostě toho, že já jsem v této tý situace a tam jde o to, že, že, my máme zároveň i nějakou slušnost, že když na nás někdo mluví, tak my mluvíme zpátky, že? Takže i když je té osobě nepříjemný, to, že na ní někdo takhle mluví, to, že se vynucuje tu zkusku, je tam ta tendence reagovat a ta není tam úplně jako volat o pomoc, že jo? je to prostě jako zvláštní, jako představte si to jenom z vašeho pohledu, že prostě někdo vás zve na schůzku, muž, žena, kdokoliv, prostě si představte, a to není prostě jako věc, kdy prostě řeknete xkrát ne, že prostě najednou začnete volat pomoc, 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 jo, anebo jako, jo, není, není, to ta situace, je to prostě něco, co vás rozhodně obtěžuje, ale je těžký, jednak říct si teda o to, že chcete, aby ten člověk jako přestal aby to vynutil někdo jiný, tady tohleto přestání. A zároveň je docela těžký právě jako svědek na tohleto reagovat tím způsobem. Jakože prostě, jo, jakože, jak na to máte reagovat tím způsobem, když vidíte, že ta osoba, ta oběť je zjevně, jako v té situaci, nechce úplně bejt, ale teď jde o to, že nevyjádřila přímo jako, ten, tu podporu, že jo, kdyby to bylo aspoň nějakým jako pohledem nebo ček, čehokoliv takového. Takže jako chápu, proč je to těžký, proč je to právě pro, pro ty svědky docela jako těžký vědět, jako, jak zasáhnout nebo nezasáhnout. Jako prostě to. Možná, možná tady v tomto případě, uh, možná v tomto případě bych řekl, že naše filozofie by měla být ta, že pokud někdo má dost velký koule na to takhle někoho obtěžovat, Jo, a protože se s nikým z té tramvaje už nikdy neuvidí, možná my bychom měli mít dost velký koule zasáhnout do té situace a brát v potaz, že prostě se strapníme, bude to prostě blbá situace pro nás. Jakože možná to je asi ta logika taková, jakože že prostě v některých případech prostě zasáhnout a pokud nezasáhneme agresivně, jak je tady navrhnutý vzít někoho berlí, a tak prostě když tak budete za kukota a to je možná, možná to stojí za to. Jakože v tomto případě. Jo, jo, možná, možná, je prostě v pohodě asi jenom jako zeptat se, jako jestli, jestli, máte zasáhnout. A říkám, když vám prostě najednou, když se na vás oboří ta slečná a řekne, co je, co je, vám do toho, jděte do prdele, tak prostě můžete, hele, já jsem se zeptal, jsem možná trochu teďka za ale to je v pořádku, moje úmysly byly absolutně čistý. To si myslím, že je asi jako nejlepší řešení tady těchto těch věcí. Takže jako ne, nejednat agresivně, a prostě počítat s tím, jako u čehokoliv jiného tady toho, jak, jakákoliv in, sociální interakce, vždycky do toho jdete s tím, že budete za Jo, a tady to si myslím, že je nejlepší prostě přijmout tu svoji roli toho debila případně a případně někomu pomoct. Myslím si, že ve většině případů to bude naopak oceněný a že nebudete právě ty, na toho by se najednou oběť a pachatel seřvali a začali, začali na ně, začali takhle na ně reagovat. A za to jsem už, že si do toho vlaku sedám. Hele, taky přesně. Jako myslím si, myslím si, že sám bych měl být prostě proaktivnější tady v těchto těch věcech. To je to, co, to, co v tomto případě říkám. Takže to je asi jako, to bych to vzal, oni tady navrhují teda věci, jakože přesně ohledně vzdělání, ohledně toho nějaký prostě informace pro lidi, jak by se měli zachovat a zároveň navrhují třeba jako prostě nějaký tlačítka, jak přivolat pomoc, ale osobně si teda myslím, že to přivolání pomoci je důležitý ano u toho nejhoršího, když se skutečně jedná o nějaký ty pokusy o znásilnění a tak, kdy, kdy evidentně, myslím si, že už by nikdo nepochyboval, jo, jakože že už by lidi jako skutečně nepochybovali v tu chvíli, jestli zasáhnout, že ta tramvaj musí být prázdná, aby, aby, to dávalo, aby to dávalo smysl tady tohleto. Jinak jako doufal bych teda aspoň.